mocná, okouzlující a záhadná. V Denveru máme v chrámu jedno ze vzácných zachovaných zobrazení Kleopatry. Egyptská královna pokoušela se přivést do Alexandrie vědce z celého světa, která se nesmazatelně zapsala do historie. Schopnost být královnou. To bylo to, co Cezara i Marka Antonia na té ženě přitahovalo. Poslední tajemství Kleopatry. V pondělí ve 20 hodin na CS History.